Prostě borec, kterému říkají pohoda se na každého dně, jenže paní, které mají podpisy úřadem počtisty. This is cool. What are we buying, mister? Okay, if I see ice cream, I'll take it. We have food stands everywhere. I'm looking for something interesting for me. Because I'm driving tonight, I'm not supposed to drink any alcohol. Pojďme se podívat, co to vlastně mají. There's no ice creams anywhere in here. You want some sausage? No. I think yours is enough. I want ice cream. Get a hot dog. No, like just a sausage. Just a sausage? Yeah, sausage with bread. And of course, two beer. What about my ice cream? Are we getting inside now? Let's go. I have a lot. Romana. Cheers. Cheers to me with nothing. So which way? Protože to je podle mě regulárně jediná muzika, která může hrát v zahraničí kdekoliv. Že z Ameriky, přestože není. To, co stojí na pódiu, přátelé, a to, co teď bude hrát, to je velice vzácný pán a jeho texty miluju, stejně jako texty jeho tatínka, pan Roman Dragon. A já vám přeju, ať z toho máte, ale opravdu pěkný pocit, protože na tohle já jsem se extra těšil. Love.
Council Kapel. Teda tohle je uchávalý nádech. Pánové, uchová ode mě. To bylo pana Volodrany, nechci dávali. Sám musíte to odpustit. Přátelé, já na závěr dám ještě jednu, teda já bych chtěl věnovat všem lidem, co má... Hop to teda moc rocková kapela není, teda bych teda přesně... Hop to by taková banda dětků, která se šíří svůj názor a někdo tomu říká folk, někdo tramská písnička, každý tomu říká jinak, my tomu říkáme písnička, no my úplně jedno, co si o tom myslí, jo. My to hráváme, protože to máme rádi. Zahrou vám píseň o chlapovi, který se tak nadřel, až z toho byl slavný. Takže je jasný, že z Čech to příběh nebude. Když jaro zaťukalo na dveře roku 1806. Dude, if I can stop. Alright, I'll be closing the vlog now. Thanks guys for watching today's today's video. It's late now. A máte další důkaz už jenom se zkoušet, že když to umíte, tak to žádný není. Have a nice time wherever you are. Thumbs up and subscribe for more. And I'll see you next time. Bye. A vím, jak mi stárnou šlachy, někdy přeskakujou, někdy to nehraje, někdy to hraje líp. U Robyho pořád čekám, kdy to přijde a furt nic nepřichází, ale on je hajzel taky mladší, tak mu to je výborně. U Olinka léta sleduji jeho pohyb od lidových kořenů k rokovým a zpátky k lidovým. Místy bych řekl, až jako, když sleduji jeho desky, že se stává básníkem a prorokem. Ty desky jsou temné a krásné, což nebývá zvykem, když je deska temná, většinou krásná nebývá. Co se týče tý ústřední postavy, co tam stojí, to je poslední Indián v Čechách, bych řekl. Ivánek Has, můj zásadní přítel a opravdu řekl bych, životní láska jak textová, tak hudební. Tím to nemyslím tak špatně, že už by to u nás došlo i tak daleko, jako všude jinde.